jsem Jackson, jsem v dalšího videa ze hry Minecraft. Špek tady pouští nějakou blbost. Opět. Dostavil jsem to, trvalo mi to 12 hodin to dostavit, bez prdele. Bylo to tyhle. To spojil jsem to je to gigant úplně. Jdeme. Zaplink. Hop. Tady bude celý les, jo. Zaplink, tak. Dios. Sekerku. Tady máme sekerku. Tak jdeme těžit. Jako spadnu ještě. Jak jsem v minulém dílu spadnu, to byl trapas. Ovce. Děkuji. Delikátní masíčko. Tam ty joury. Takže za tím krupáčem, kdyby tam bylo nějaký želízko, nějaký. Sakra. Tak. Hop. No to srem. Chci si právě tady udělat ještě jeskyni, takovou útočnou. To bylo ideální. Wow. Tak. Ale tady nikde poblíž. Tady není. Tak. Tamhle zombík. Jsi mrtvej ty. Kolovna, vole. Podívejte se na to, takový potápěč. Hopla. Flahof. Pam. Ai na ba mi sausi. Černá. Delikátní.
ne. Tak. Ona to... Cesta nějak narostla, jako předtím to. Jsem to vykopal všechno, tu hlínu. Nějak roste. Máte Minecraft. To ukážem tu cestu a my... Jsem hledal takovou volnou. Nepotřebujeme. Takejte. To bylo pěkně dlouhý lidi, pěkně dlouhý. Hořejšek ještě nebudu stavět, to ještě budu přemýšlet. Takhle budeme zlehčovat cestu. Koukněte, bože. Sednu knížku. Sharpness jednička. No to asi nepůjde. 4 zkusím. To už asi nepůjde. To ještě nejde. Děkuji. Děkuji vám, pane. Tuto potřebuji právě na tu zábranu. Když pak dostavím ty schody nějak, to udělám ještě. Jdeme na to, teď si tam mám kovadlinu, takže si potřebuji vzít knížku. Feather falling. Protection. Víc se to dělá takhle. Aha. To nejde. Jak to nejde protection, to je divně. Šišiši. Co to je? Je to nějaká divná verze. No Sharpness jednička, co je tuto? Ty vole, to je na to. Protection je na chestplate. Jsme na chestplate. Jak se to dělá? XP. Já to chci. XP. Aha, já mám level 1. Třeba level 3. Pojďme ráno na lov. Když si lehnout. Tak a jdeme na lov. Jdeme na lov. Jsme meče.
Zvedneme si naší sharpness. Třeba máme level 3. Zkrátíme tu cestu. Jdeme do nich. Lucky Pager. Ja. Level 1. Backstage. Je to nějaký keeper, nebo keeper? Prý keeper. Creeper, sniper, oči jako ráj. Ty vole. Aha. Taky debil, co? Zvířata budu zabíjet tím. To mi nechce na to umlátit tím dřevěným ostrem, to už je. Ale dia, to už je trošku rasistický. S proměnutím lidí, ale to už je rasistický. Proto mě to přijde hodně divný. Dia se mlátí, to zmrdí. Ale ne prostě normální ty ušanové. Tak jdeme na to, ježiš, já potřebuji zase hrát. Nějaký hrádlo? To si děláš ze mě prdel. Dobrý. Nesmíme se skočit do portálu. Jsi skočil do portálu, tyjo. Skočil jako Jeradima. Jsou pěkně blbý schody, já si představím. To, jak mi to dalo zabrat, to mi dalo 2 dny normálně, tyjo. Wow. Už to jdu nahoru, to asi ukončím. Tyhle, když tam taky dojdu. Už je minuta, ne. Čo? Máme protection. Blast protection. Ježiš, já tady zase ničím na něčem. Nažer se tak. Nějaký kamínky. Ježiš, proč jsem zase udělal kolečko? To železo. Přestavuju to tady, ano. Kuře. Pam. Právě delikátní pro mě. Už to můžu, sakra. Tady 3 XP. Kost. Co to znamená? No, čespejt je vlastně za hodně, tyjo. Hrál jsem tady s kámošem a on mi pomáhal vlastně těžit tady v offscreenu. S Markem jsme hráli offscreen a těžili jsme. Tuto vlastně všechno jsme těžili. Už bych to ukončil, takže ahoj.